Je těžší derby se Spartou nebo dvě děti? Obojí. Tak tyhle ty jsou těžký a samozřejmě i to derby bylo těžký, ale my jsme rádi, že to byl poslední zápas derby, že bylo to těžký utkání. Chceš jít za maminkou? Ale tady je děda. Ne. Počkej, on přijde. Chceš jít za ním? Tak běž. Já to udělám sám. Byl to těžký zápas, ale myslím si, že když se kouknu na nás, tak kdybychom proměnili všechny ty šance, tak by to, nebo i Sparta měla šance, tak by to třeba mohlo skončit 6-3, ale i tak si myslím, že diváci se bavili, si myslím, bylo to nahoru dolů, ale byl to poslední zápas a my jsme věděli, že to stejně zvedneme, takže jsme rádi, že už to máme za sebou. Tu první hvězdu za 10. titul Slavia pomyslně přidala nad znak v roce někdy 1947. 73 let potom jste to přidali vy, tu druhou hvězdu, ty jako kapitán. Jaký to bude pocit, když se pak podíváš na ten znak a vždycky tam tu hvězdu uvidíš? Tak veliký, tak pro mě to je strašná posta, čest a budeme všichni tam zapsaní a už to nikdo nesmaže. Já doufám, že tímhletím titulem to nekončí a že budeme pokračovat další a další roky a že místo stárnutí budeme mládnout a že tady bude takovýhle tým, jaký je a i trenéři. Trenéři, už nejsem nejmladší a brzo to je na fotbalový důchod. Já jsem právě myslel, že my nebudeme jako stárnout, ale budeme mladší, víš, jako, že tady zůstaneme. Je to krásný a já doufám, že tímhletím nekončíme. Říká, že budete mládnout, ale ten tým vlastně mládne. V zimě odešla spousta hráčů, kteří tady byli dlouho, byli tady několik sezon. Přišli hráči, kteří byli mladí, prakticky bez ligových zkušeností, třeba Zima a další. Jak bylo těžké vlastně tady ty hráče jakoby dostat do toho týmu, protože vy jste nakonec zvládli i to jaro v celku v pohodě? Tak těžký, netěžký, tak každý si myslím, že to má v sobě, někdo to snáší líp, někdo hůř, ale všichni to zvládli dobře, my jsme jim pomohli, my jsme to stmelili v kabině a ty kluci, co předváděli na hřišti, jako je Zimič, který mu je 19 let a klobouk dolů, jaký zápasy odehrál se Spartou a z Plzní a Provi a další Heli a Osky a prostě všichni tyhle ty mladí, kteří přišli, kteří mají vlastně první titul, tak to je něco neskutečného, kteří nám pomohli, jak nám, tak i sobě a pro ně se to otvírá a všichni si toho vážíme, protože je jasný, že to bylo hrozně těžké, když nám odešli hráči a nikdo nám nevěřil, že uspějeme nebo že to udržíme ten náskok, samozřejmě se stenčilo, to je fotbal, jako, ale my jsme ukázali prostě tu sílu, my jsme se smeleli v kabině a všichni chtěli jeden cíl a ten jsme splnili. Ty jsi střihnul tady pokřik na vítězné hvězdě s fanoušky, takže asi trémou netrpíš, to vypadalo. Ne, vůbec, tak už jsem tady 5 let a lidi mě znají, já znám je, de facto skoro všechny a je to i pro mě čest si tady zakřičet s nima a zvednout to a myslím si, že všichni že všichni jsou šťastní a jsou rádi, že tady máme dvě hvězdy a tím nekončíme.